Vítejte u dalšího let's playe na Pokémon Soul Silver. Minule jsem skončila ve městě Mahogany City, takže dneska se tu rozlídnem. Tak už pak tam zase není. Už jsi se setkala s tím chlapkem v černém obleku? Nebo on to bude plášť nějaký, teď nevím. Říkal, že někde v okolí se tady vyskytuje nějaký divný signál. Můžete ho potkat někde mezi Mahogany City a tím jezerem. Kdo pak to asi je? Nějaký chlapek v černý obleku. Taky se chceš podívat na jezero s Gyaradosem? No, tam je ten červený Gyarados. Je tam nějaký obchod. No, jsme opravdu poctivý obchod. No vážně. Vůbec to nevypadá podezřele. Haha, experiment byl naprosto úspěšný. Magikarpové jsou žabaři, ale Gyaradosy chce každej. Cože? Že tady někde v téhle místnosti slyšíš, jak píská vítr, jak někde profukuje? To píp, píp, to jsem já. Zrovna jsem si říkal, že bych se mohl trochu procvičit pískání. Ale to je přece jedno. Nechceš něco nakoupit? Houbu. No, můžeme si nějaký obyč. Hlavně si jsou tak poctiví, že mi k tomu dají. O, dávají taky premiér, to jeden. Čau, čau, bambína. Jíví se. Tváří velice šťastně. Slyšíš nějaký zvláštní zvuk? No, asi přijde na to později, co tady máme. Tak zvláštního. Minuta 43. Jo. Tady vám dám tip, tady tudy, když půjdete, tak tam jsou vevnitř raketáci a oberou vás o tisícovku pokaždý, když tam tudy budete chtít jít, jo. Takže radši to vemte přes trávu. Jo to. Tak si ho vyblisknem. Chtěl vyhodit z boje, ale Magnemite má schopnost, že to nejde, takže smůla, smůla. A, zase další legenda, jestli to legenda mi jenom je. Vrhla jsem na tobě, stejně by utek. Nemá cenu se tady s ním zahazovat teď.
Vždycky je dobrý mít v týmu nějakého Pokémona, který má útok, který se trefí vždycky. Když se vám takhle furt někdo jako zvyšuje si abilitu toho úniku, tak abyste tady pak nestrávili věčnost. No, jestli si někdo pokládal otázku, jestli si může Pokémon vyvinout, i když je poražený, tak tady je odpověď. No, to mě hodně mrzí, že teda se mi nepovede z něj mít toho golema. Jsi taky Pokémon jmenuje jak, viď? Už jsi slyšela o Billovi? To je pravý Pokémoniak. Toho uctívám. Nechci si o něm povídat. Je, no, to je něco, ne? To je moment. Dobra, teď jich máme hodně, teď můžu klidně používat. A já spí, no, to nevadí. Hup. Otoč se, abych to. Jsme tu. Když si tu jeden rozzuřený Gyarados nechal svému hněvu volný průběh, zanechal po sobě kráter. Když se kráter pořád víc plnil dešťovou vodou, vzniklo jezero hněvu. Tuhle pověst vyprávěl už prapraděda mého dědečka. Když ten člověk přišel hledat Magikarpy, mohl dřív sehnat opravdu nádherné exempláře. Kam to všichni zmizeli? Lake of Rage. Jezero steku. No, jak by se to přemožilo. No, na Gyarados se asi půjdu podívat příště. Když budu mít všechny uzdravený a vyléčený. Hlavně tady ještě pak jedna cesta, pohoděť mi tady ne, nezbýváš. Ještě jednou cestou se dá tady vydat. Slowking. Dostane baskem Slowking. Nějaký odolný. No to, že jsem už se zlevlu vejš, teda.
No, pak je tohle to dobrý. No, že se 100% příští kolo trefí, no, to by se toho příštího kola taky nemusel dožít, ale takže to nechci. Ještě jsem se byla dobe povylečit. A koukneme na tu druhou cestu. Jde tady. Taky jsou tady ještě nějaký trenéři, koukám. V poslední době jsem měl jenom samou smůlu. Co myslíš? Myslíš, že je to těma itemama? To je jedno, budeme bojovat. Tak proč se mě na to ptá, že to je jedno. Spíš myslím, že to nebylo těma Magikarpama. Ačkej, já jsem si vypnula ten koukám. Ale teďka mě ten tým. Je to druhá cesta, která vede ke zru. A vidíte, je tady zatopeno. A někdy později, nevím kdy, co to ovlivní a tak, ale vím, že tady bude zase normální cesta, zase normální tráva bude na zemi. Tady bude takový drobný bludiště teďka z těch stromů. Zkusím to tady hledat. Ježiš, to na ně bylo celou cestu skákat jenom tohleto. A ještě do toho bude pršet, aby to jo, pěkně vyřívalo. Koukám, že jdu asi opikou. Já mám takovou menší napovědu. Ale... No tak já se ještě pomůžu vrátit, ještě tu nejsem tak daleko. A co myslíte? Myslíte, že tohle díla se už i vyvine, ne? Já nevím, jestli mám ho vyvinout do Umbreona nebo do Espeona, když už teda je takhle na tom. Přece jenom psychický útok mám, jako já mám i ty temný nějaký, no, ale... Že bych s tím jeho vývinem... Počkala do noty. No, uvidíme. Necháme to na osudu. Něco nějak bude. Neberu telefony. No, lovím se. Taky něco jiného tady mají. Tak to radši vemu. Ale radši... Ticho. Jdeme elektrikou pro jistotu. No je pěkně odolný. Jakoby on vlastně odolný i proti normálním útokům. Možná, že i proti ten temnej má jenom půlku. To oproti Ampharosovi, že to opravdu nedá moc silnat. Tak kudy jedu, kde jedu asi. Spíš tu jsem sem, ne? Nevím, co je. Věc, co mohle používám.
jestli se nepletu, tak je to útok, který se liší podle toho, kde zrovna ten Pokémon je. Jo, to je zrovna. No, to nepoužívám, moje útoky mi nepřišly nikdy nějak extra jako silný. A ještě jsem se chtěla podívat na... Na... Už jsem koukala, tady ne, tak už jsem to tady zapomněla. Myslím na ně. Já kouknu, náhodou i líbí se to. Líbí se to na něče. Tak jo. Vidíme do háje zeleného. Ať už z něj bude to nebo ono, tak bude umět dělat z něj útok. Tak. Jo, už vím, na to jsem se chtěla podívat. Já jsem se chtěla podívat, jestli tenhle ten útok, ta fasáda, jestli to ovlivňuje taky ten vztah, protože mám pocit, že to taky celkem zasílilo ten útok, tak nevím, jestli to bylo vlastně si to spletu. Já vím, že jako return je samozřejmě o tom, ale mám pocit, že to bylo. Tak. Mluvám se, že mi trošku nefunguje hlas. Ne, aha, zvyšuje útok, když je spálený, prolidovaný nebo otrávený. Tak proč ne nakonec. Mě hrozně překvapilo vlastnost jednoho Pokémona, travního, teďkon v Sapphire Alpha. No to teda možná měl předtím, ale já jsem to poznala až tady. Nevím přesně, jak se jmenuje. Ale ten měl vlastnost, že když ho otrávili, tak se tím léčil. Počkejte, já vám kouknu, jak se jmenuje. Je to tady. Breloom, nebo jak se to čte. To jsem fakt nevěděla, že by to takhle, že by měl někdo takovouhle vlastnost. Je to takový to zajímavý, když mě jí otráví, tak mě jí tím léčej, to je trochu zvláštní. A i ta cestička je nějaká zaplněná. No a až tady dojedu, tady je pak nějaký domeček na konci. A tam až dojedu, tak pak už půjdu na toho Garadose, myslím, že už tady asi nic. Nic není, ještě tady možná nějaká cesta, ale tak Garadosu chovat jindy. Takže... Půjdem na něj. Shiny Garadose. No to znamená. 14 expů, to jsem si vydělala. No to prčet, co to je za cestu. Když jsem tady dojela takový lány celý a najednou. To se mi nechce na těch pár temp už tady jenom zase se sprayovat teda, ale co to bude takhle vypadat. Ještě taky přemýšlím nad přezdívkou pro Magnemite, když už jsem se rozhodla, že ho budu používat, tak mu chci dát to jméno.
Garados jako lítací a vodní, ten je proti elektrice úplně odezdán na nemilost a nemilost. A, už jsem tu. Já jsem si právě říkala potom, když jsem sem přišla, když už tady ta voda nebyla, tak jsem si říkala, počít, jak se do toho baráku mám dostat. Máš za sebou dlouhou cestu. Zatímco jsem tady meditoval, se ve mně zbudila nová síla. Rád bych se rozdělil s tím Pokémonem o ní. Na, tady si vem. A tvoře, tenou sílu jsem, zahadnou sílu jsem teda sebrala venku. Víš, co to je? Jo, aha, Craft Reserve. Ukazuje Pokémoni pravou sílu, ale nezapomeň. Typ a síla útoku závisí na každém Pokémonovi, který ho to naučíš. No tak proto asi se možná měla smůlu, že mi to přišlo na prd. Tak. A nic, prodáme to. Tak popoletím. A budeme lovit. Ten malý křížník. A něčeho se strašně leknou. O lodi. Glas? Co to je? Mě teď nic neříká, to je. Teď bych asi měla něco prodat, co to je? Brýle zvyšující speciální útok. Umožňují ale jenom jeden způsob útoku. Jo, aha, proto se to jmenuje Van Glas, no se to jmenuje brýle výběru. Mám ráda žádný omezení. Tak pojď. Já si dám rovnou dopředu někoho jinšího. Ani nevím, na jakým levelu je ten Garados tam. Tak, co bysme na něj tak... Možná takhle. A než na něj půjdu, tak ho vylečím, aby vydržel ty jeho fuchtly. Neviděl dřív, než chci. Dobře. Já myslím, že asi čeká, že sám asi nezautočí nejspíš. Tak, tady je Petrank. Rozhodně nebudu chtít používat elektriku, čím bych se ale odpravila i hned. Ale myslím si, že on je taky ten typ, který se tady objeví, když se to nepovede. Ale tady si nejsem úplně. Třetíčka. Tak kdybychom mu jedním bleskem přece jenom dali, to by mohl ustát. Celku, hodně. Rost. On ti kousí. Tak co mi na to řekneš? No, že bys ještě tak jedno, dvě, šest. Ha, to je dobrý. No nic, skoro nic nefunguje. No. Tak, teď už pozor. Kdyby si ho zmátnul a dal si jedno pěstí, když mi to bylo tak asi nejideálnější. Tamhle, jestli se bude mlátit sám. Ano.
Výborně. Výborně. Tak. Vyšel čas na pokybalu. Co bychom tam po něm hodili? Po byč asi nevydrží, že? I když slyšel by mu, no a přesně ty samý barvy. Well? Haha! No, tak vyda. Jedno už mám, tak už máme červenýho. A našla jsem červenou šupinu z něj. To je nějaký jama, to je nějaký item. Special. Kolopak to tu nemáme. Dragu. Magnemaj se nadechuje toho silného vzduchu z jezera. Věděl jsem, že s tímhle červeným Gyaradosem něco nesedí. Takže byl násilím donucen, aby se vyvinul, co? Jseš tady taky kvůli té pověsti? Nebo pověsti, no. Ty jsi Finn, viď? Moje jméno je Siegfried. A jsem trenér stejně jako ty. Ale když jsem tyhle ty řeči slyšel, tak jsem sem rychle přišel. abych tomu přišel na kloub. Viděl jsem tě předtím bojovat. Bylo mi hned jasný, že máš velice úctyhodný talent jako trenér. Myslíš, že by si mi mohla pomoct? OK. Výborně. Díky. Mám podezření, že Magikarpové tohohle jezera se vyvinuly díky nějakému divnému radiosignálu, který má původ v Mahagone City. Myslím, že ten signál vychází z toho krámku. Finn, jdu napřed a to město prozkoumám. tak já tam taky dojdu. A všichni v záznamu se teda spolu podíváme na ten záhadný signál. Tak se zatím mějte a čau.